Vystupte z auta. Hned. Proč? Nic jsem neudělala. Vypadáš jako pouliční krysa a smrdíš tak. Seš jenom špína z ulice, co zrovna obsloužila zákazníka. Kdo si sakra myslíte, že se mnou takhle mluvíte? Já jsem policajt. A co ty? Vy jste někdo. Zlatičko, ty si Romka na mý ulici v noci. Ty nejsi nikdo. Otočil se na své kolegy. Připoutejte tu, k plotu. 2 policisté ji vytáhli ven. Na zápěstích jí cvakla plastová flexipouta. Dotáhli ji k drátěnému plotu a připoutali ji k němu. Romská žena v pleteném svetru. 3 policajti, kteří se nad ní smějí. Kolem projel noční autobus. Cestující se dívali, nikdo nezastavil. Ale tihle 3 policisté právě udělali nejhorší chybu svého života. Ta žena připoutaná k plotu nepotřebovala, aby ji někdo zachraňoval. Už teď měla v rukou všechno, co potřebovala k tomu, aby je zničila. Věra Horvátová vyrostla na místě, kde výtah nikdy nefungoval a chodby neustále páchly savem a něčím ještě horším pod ním. Brněnský Cejl, Pavlačový dům, 3. patro. Její otec roznášel poštu 31 let. Stejná trasa, stejná brašna, stejné boty, které si nechával 2krát ročně podrazit, protože nové stály příliš mnoho. Její matka dělala kuchařku ve školní jídelně na základní škole. Síťka na vlasech už v 5:30 ráno, doma ve 4, večeře na stole v 6. Ani jeden z nich neměl vysokou školu. Oba se ale postarali o to, aby ji Věra měla. Prospěchové stipendium na Masarykově univerzitě, patřila k nejlepším v ročníku na právnické fakultě v Praze, dělala asistentku soudci ústavního soudu, který jí první den řekl: nepatříte sem, patříte ještě výš. Uvěřila mu. V 45 letech byla jmenována soudkyní nejvyššího soudu. Jedna z nejmladších žen romského původu v historii Justice. Byl to ten typ titulku, který na jeden den zaplní zprávy a pak zmizí. Tedy pokud nejste ta žena, která s tím musí žít každý další den. Ale mimo soudní síň nevypadala Věra Horvátová jako článek z novin. Řídila 9 let starou Škodu Octavia s promáčknutým zadním nárazníkem, který se nikdy neobtěžovala nechat opravit. Nosila pletené svetry, které kupovala ve slevě. Štecí brýle měla na korálkové šňůrce, kterou jí vyrobila matka. Každý pátek večer to byla stejná rutina. Cesta do Líšně, posezení s matkou, dojídání zbytků od oběda, sledování AZ kvízu pusa na čelo a cesta domů. Dnešní večer se nelišil. 19:40. Věra vycouvala z matčiny příjezdové cesty. Světlo na verandě za ní zhaslo. Její matka, 78letá a zotavující se z operace kyčle, jednou zamávala přes okno a odšourala se zpátky do svého křesla. Věra ťukla do telefonu v držáku na palubní desce. Jedno zazvonění. Asistent Filip Kovář to zvedl. Dobrý večer, paní soudkyně. Jak se má maminka? Už lépe. Zase mě porazila v AZ kvízu. Filip se zasmál. 20 vteřin zdvořilostní konverzace. Pak jeho hlas zvážněl. Opatrně. Takže v pondělí ty příkazy na zatčení pro oddělení střed. Plukovnice Pokorná z GIBS potvrdila svůj tým. Zásah je naplánován na 6:0. 3 simultánní zadržení. Dobře. Věra zahnula na Křenovou ulici. Pouliční lampy se táhly před ní v dlouhé oranžové linii. Liška, Krejčí a Nový, všichni 3 v místě svého bydliště. Potvrzeno. Pokorná svolává tým na krajské ředitelství v neděli večer. 14 měsíců, řekla Věra tiše. 23 zdokumentovaných incidentů, 312 zastavení. Postarejme se o to, aby šlo pondělí hladce. Rozumím. Ještě něco na dnešek? Ano. Usmála se. Jaká byla ta kniha, co jste o ní minulý týden mluvil? Ta dál řídila. Filip dál mluvil. Hovor zůstal spojený. 4 kilometry odtud vonilo obvodní oddělení Brno střed po spálené kávě a leštidle na podlahy. Praporčík David Liška stál u okénka dispečinku.
ruce překřížené, žvíkal párátko. 18 let u sboru, 44 let starý, 2 kárné záznamy ve složce, oba zamítnuté. Služební odznak nosil jako korunu a svou autoritu jako zbraň. Podpraporčík Tomáš Krejčí se opíral o zeď vedle něj. 36 let, postavený jako vyhazovač, který nikdy neopustil posilovnu. Moc nepřemýšlel. Nepotřeboval to. Od toho tam byl Liška. Strážmistr Boris Nový seděl na lavičce u dveří a scrolloval v telefonu. 28, 2 roky na hlídkové službě. K policii se dal, aby splatil studentské půjčky, ne aby se stal tím, čím se právě stával. Ale každý pátek si sedl na zadní sedadlo Liškova služebního auta a držel hubu. Liška zkontroloval nástěnné hodiny. Do konce šichty zbývalo 40 minut. Ještě jeden výjezd, řekl. Směr Cejl a Zábrdovice. Krejčí se zašklebil. Lovná sezóna. Liška si vyndal párátko z úst. Chci ještě jeden dobrý úlovek na nástěnku. Říkal tomu nástěnka. Bílá tabule v denní místnosti, kde si dělali čárky za týdenní kontroly. Neoficiální, nezaznamenané. Liškovo jméno bylo vždycky nahoře. Staral se o to už 3 roky po sobě. Nový strčil telefon do kapsy. Neřekl nic. Nikdy nic neřekl. Vyšli ven do teplého večerního vzduchu. Zabouchly se 3 dveře. Policejní Octavia vyjela z parkoviště a zamířila na východ k 9 let starému autu s mimoměstskou SPZ, k ženě v pleteném svetru, která už dávno spečetila jejich osud. Věra uviděla světla dřív, než uslyšela sirénu. Jediné krátké, ostré houknutí. Modrá a červená barva zaplavily její zpětné zrcátko jako tlukot srdce. Jela 45 v 50. Obě ruce na volantu, světla zapnutá, pás zapnutý. Nic, absolutně nic, co by porušovalo předpisy. Znovu zkontrolovala zrcátko. Policejní auto se jí lepilo na nárazník tak blízko, že světelná rampa proměnila celý její interiér ve stroboskopickou noční můru. Filipe, řekla klidně, zůstaňte na lince, zrovna mě zastavují. Pauza na druhém konci, pak Filipův hlas, tichý a opatrný. Jsem tady, nezavěšuju. Nezeptal se, jestli má zavěsit. Nepotřeboval to. Byl to asistent soudce. Věděl, jakou hodnotu má zvukový záznam. Věra dala pravý blinker plynule a kontrolovaně zajela ke krajnici. Zastavila u zastávky nočních autobusů na Křenové. Drátěný plot na jedné straně, pouliční lampa nad hlavou, řada tmavých domů přes ulici. Světlo na jedné pavlači svítilo, někdo tam seděl venku. Zařadila neutrál, zatáhla ruční brzdu, vypnula motor a položila obě ruce na horní část volantu, kde na ně bylo vidět. To ji naučil otec, když jí bylo 16. Nutil ji trénovat to na příjezdové cestě. Ruce na volant. Říkal jí, vždycky jim ukaž ruce. To bylo před 630 lety. Nic se nezměnilo. Kroky na asfaltu dvoje. Jedny blížící se ke straně řidiče, druhé lemující stranu spolujezdce. Liška se objevil u jejího okénka. Baterka zapnutá, namířená přímo do jejího obličeje. Za tím kuželem světla nic neviděla. Jen siluetu, odznak a pach levné žvíkačky smíchaný s párátkem. Neřekl dobrý večer. Neřekl, proč ji zastavil. Jen zíral. 5 plných vteřin ticha, baterka jí pálila do očí jako výslechová lampa. Pak občanku, řidičák, techničák. 3 slova, žádné vysvětlení. Mohu se zeptat, proč jsem byla zastavena, pane praporčíku? To nemůžeš. Naklonil baterku. Čanku, řidičák, techničák. Nebudu to říkat znova. Věra pomalu natáhla ruku k přihrádce. Komentovala každý svůj pohyb přesně tak, jak ji to učil otec. Sáhnu do přihrádky u spolujezdce. Mám tam malý techničák a pojištění. Podala mu 3 doklady. Na řidičáku stálo ju doktor Věra Horvátová. Žádný další popis, jen jméno, adresa a fotka ženy, která mohla být kýmkoliv.
Liška si průkaz prohlédl, podíval se na ni a pak znovu na průkaz. Mimoměstská adresa. Otočil ho, jako by čekal, že na zadní straně najde něco napsaného. Zůstaň tady, řekl. To není prosba, to je rozkaz. Odkráčel zpátky ke svému autu. Krejčí zůstal u okénka spolujezdce, svítil baterkou přes sklo a přejížděl paprskem po zadním sedadle jako hledáčkem nad vězeňským dvorem. Uplynuly 2 minuty. 3. Zevnitř policejního vozu zapraskala vysílačka. Věra seděla bez pohnutí, ruce na volantu, oči upřené dopředu. V telefonu Filip tiše dýchal a poslouchal. Liška se vrátil. Tento kráčel pomaleji. Párátko bylo pryč. Čelisti měl zaťaté. Rejstřík máš čistej, řekl, jako by ho to štvalo. Takže mohu jet. Ne, přerušil ji. Když si brzdila, probliklo ti levý brzdový světlo. Neprobliklo. Obě zadní světla fungovala naprosto perfektně. Palubní kamera namontovaná na Liškově vlastním autě tuto skutečnost právě v tuto chvíli nahrávala. Věra ale o kameře nevěděla. A Liška si nemyslel, že na tom záleží. Vystup z vozidla. Pane praporčíku, moje světla jsou v pořádku. Auto prošlo STK, řekl jsem Vystup. Hlas mu klesl o 0,5 oktávy. Nenuť mě říkat to po 3. Věra se odmlčela. Jeden nádech, druhý. Otevřela dveře a vystoupila na obrubník. Asfalt byl ještě teplý od denního žáru. Cítila ho přes podrážky balerín. Večerní vzduch voněl po posekané trávě a benzínu. Měřila 1,70 m, na sobě pletený svetr, kalhoty, na krku čtecí brýle na šňůrce. Vypadala, jako by se vracela z čtenářského kroužku, protože přesně takový život vedla, když zrovna neseděla v soudní síni. Liška si ji změřil od shora dolů. Pomalu, záměrně, způsobem, jakým byste si prohlíželi něco, o čem jste se už rozhodli, že to nemá žádnou cenu. Odkud jedeš? Od matky. Tvoje matka bydlí tady někde? Ano, v Líšni. Krejčí obcházel oktavy. Jeho baterka přejížděla po oknech. Přední sedadlo, zadní sedadlo, koberečky. Přitiskl obličej blízko ke sklu a kolem očí si udělal s rukou stínítko. Pěkná aktovka vzadu, křikl Krejčí přes střechu. Co v ní je? Osobní dokumenty, řekla Věra. Liška naklonil hlavu. Osobní dokumenty v aktovce na zadní sedačce. Řekl to tak, jako by se právě přiznala k trestnému činu. Jaký osobní dokumenty? Pracovní materiály. Jaká práce? Právnická práce. Liškovi se skřivil ret. Právnická. Jasně. Podíval se na Krejčího. Něco mezi nimi proběhlo. Pohled, rozhodnutí, rutina, kterou už předtím provedli nesčetněkrát. Otevři auto, řekl Liška. Podíváme se dovnitř. Nedávám souhlas k prohlídce vozu, řekla Věra jasně, vyrovnaně. Tím typem hlasu, který dokázal umlčet soudní síně, Liška ani nemrkl. Já se tě na souhlas neptám. Pak chci, aby bylo zaprotokolováno, že s touto prohlídkou nesouhlasím. Zaznamenáno. Otočil se na Krejčího. Zkontroluj to. Krejčí otevřel dveře spolujezdce. Nevzal si rukavice. Natáhl se přes sedadlo, popadl koženou aktovku a vytáhl ji ven. Přeska se rozkočila. Papíry se rozsypaly po sedadle spolujezdce. Šrnutí případů, rozvrhy jednání, papírové složky s červeným razítkem přísny, tajné, Nejvyšší soud ČR. Zvedl zapečetěnou složku, otevřel ji a prolistoval první 2 stránky. Procesní jazyk, čísla jednací, odstavce právnického textu, kterému nic neříkali. 3. strana, ta se 3 jmény a 3 příkazy k zadržení byla vespod. Nedostal se k ní. Hromada právnických blábolů, řekl Krejčí. Hodil složku zpátky na sedadlo, jako by to byl leták ze supermarketu. Pak našel lahvičku s léky. Malá plastová krabička z lékárny.
Na boku vytištěné Věřino jméno. Léky na krevní tlak. Typ, který bere každé ráno polovina republiky nad 50 let. Krejčí ji držel mezi 2 prsty a zachrastil. Pilulky zazvonily jako důkazní materiál. Šéfe, něco tu mám. Liška přešel k němu, vzal si lahvičku a pomalu četl etiketu, jako člověk, který chce najít něco špatně, ale nedaří se mu to. Co to je? Moje léky na tlak? Řekla Věra. Předepsané mým lékařem. Na štítku je moje jméno. Liška strčil lahvičku do kapsy. To si prověříme. Jsou na předpis. Řekl jsem, že to prověříme. Udělal krok k ní, tak blízko, že z jeho dechu cítila kávu. Víš, co si myslím? Myslím, že jsi zatraceně daleko od domova. Myslím, že řídíš auto, který neodpovídá tvojí sociální vrstvě. A myslím, že máš pěkný problém s přístupem na někoho ve tvý pozici. V mojí pozici. Zopakovala Věra tiše. Jo, podíval se na ní z vrchu. Tvojí pozici. Přes ulici se člověk na Pavlači naklonil dopředu na židli. Večer utichl. Žádný provoz, žádný vítr, jen červená a modrá světla malující po fasádách domů a žena stojící velmi nehybně mezi 3 muži, kteří už měli jasno v tom, kým je, na telefonu. V tichém bytě na druhém konci Brna stiskl Filip Kovář nahrávání na druhém zařízení. Ruce se mu třásly, ale profesionalita zafungovala. Liška luskl prsty na nového. Prohledej zbytek auta. Nový zaváhal. 1 vteřina, 2. Pak došel k Oktavii a otevřel dveře u řidiče. Krejčí už vytahoval věci ze zadního sedadla. Látková taška s nákupem. Vysypali ji na asfalt. Láhev s vodou se odkutálela do kanálu. Kniha z knihovny přistála obličejem dolů. Její hřbet křupl o obrubník. Nový otevřel středovou konzolu. Účtenky, nabíječka na telefon, balíček kapesníků. Každý předmět zvedl k pouliční lampě, jako by katalogizoval důkazy na místě činu. Něco? Zavolal Liška. Ne, praporčíku, je to čisté. Podívej se pod sedačky. Nový si klekl na asfalt a sáhl pod sedadlo řidiče. Prach, 5 koruna, nic. Krejčí se přesunul ke kufru. Otevřel ho bez dovolení. Uvnitř byla rezerva, lékárnička a obal na oblek. Rozepnul zip obalu. Uvnitř byl černý souckovský talár. Vyžehlený a úhledně pověšený. Zíral na něj 2 vteřiny. Nějaký divnej plášť z promoce, zamumlal Krejčí. Zase ho zapnul a hodil stranou. Ten talár byl oblečen u 114 soudních jednání na vysoké úrovni. Předsedal rozsudkům v celkové délce 600 let. A muž, který ho držel v ruce, ani nevěděl, co to je. Liška došel zpátky k Věře. Stále stála přesně tam, kde ji nechal. Ruce viditelné, nohy u sebe, obličej klidný. Ten její klid ho štval. Cítil, jak to na něj působí. Jak ten její klid zmenšoval jeho autoritu. Každá vteřina, kdy neucukla, byla vteřinou, kdy on nevyhrával. Otoč se řekl, ruce na vozidlo. Proč? Bezpečnost zasahujícího policisty. Otoč se. Věra se otočila. Položila dlaně na plocho na teplou kapotu Oktavie. Kov stále tiše praskal od tepla motoru. Liška ji pomalu prohledal. Ramena, paže, pás, podél každé nohy. Dával si na čas. Ne proto, že by byl důkladný, ale proto, že chtěl, aby to cítila. Každou vteřinu. Krejčí stál metr od nich, překřížené ruce, uculoval se. Nový se díval do země. Je čistá, šéfe, řekl Krejčí. Auto čistý, rejstřík čistý. Možná bychom ji prostě. Já rozhodnu, kdy jsme skončili. Liška o krok couvl a vytáhl z opasku flexi pouto. Neocelová, zdrhovací pásku. Ten typ, co použijete na svázání kabelů nebo pytle na odpadky. Popadl Věřino levé zápěstí a trl jí s ním za záda. Co to děláte? Věřin hlas se poprvé přiostřil.
Ve všem jsem s vámi spolupracovala. Jste zadržena. Stáhl jí pravé zápěstí dozadu. Plastová páska zacvakla a stáhla se. Plastová hrana se zařízla do její kůže. Tenká linie bílého tlaku proti tmavé pokožce. Zadržena za co? Pro moji bezpečnost. Než dokončíme vyšetřování. Jaké vyšetřování? Prohledali jste mi auto. Prohledali jste mě. Můj trestní rejstřík je čistý. Nemáte sebe menší důvod. Chytil ji za paži nad loktem a nasměroval ji k drátěnému plotu vedle autobusové zastávky. 6 kroků. 7. Její baleríny drhly o chodník. Přitlačil ji k plotu. Kovové kosočtverce se jí studeně vtiskly do zad. Protáhl druhé flexi pouto jejími pouty a provlékl ho oky plotu. Zatáhl a utáhl. Judukter. Věra Horvátová, soudkyně Nejvyššího soudu, absolventka Univerzity Karlovy, byla teď přivázaná k plotu autobusové zastávky jako pes uvázaný před večerkou. Nemohla se pohnout o víc než 10 centimetrů do žádného směru. Praporčíku. Hlas strážmistra Nového byl tichý. Je to připoutání k plotu fakt nut. Je jí fajn. Liška se ani neotočil. Jdi ještě jednou prověřit její značky. Nový otevřel ústa, zavřel je a vrátil se k autu. Ulice byla tichá. Kdesi za domy štěkal pes. Pouliční lampa nad nimi bzučela. Tiché elektrické hučení žárovky, kterou bylo třeba vyměnit. Zpoza rohu vyjel noční autobus rozjezd. Zpomaloval, jak se blížil k zastávce. Pak řidič uviděl policejní auto, majáky, ženu připoutanou k plotu. Autobus nezastavil. Projel kolem rychlostí 15 kilometrů v hodině. Za okny se otočil tucet obličejů. Oči doširoka rozevřené, otevřená ústa, telefony v rukou. Nikdo nevystoupil. Autobus jel dál. Jeho zadní světla zmizela za zatáčkou a ulice byla zase tichá. Liška se postavil přímo před Věru. Položil jednu ruku na plot nad její hlavou a naklonil se k ní. Blízko. Příliš blízko. Cítila z něj kávu, peppermint a kůži jeho opasku. Víš, v čem je tvůj problém, řekl. Ležérně, konverzačně, jako by jí dával dobrou radu do života. Věra neřekla nic. Tvůj problém je, že vy lidi to vždycky děláte těžší, než to musí být. Prostě spolupracuj. Řekni ano, pane. Ne, pane. Skloň hlavu. Ale ne, ty musíš mít keci. Musíš se chovat, jako bys byla někdo. Zavrtěl hlavou. A pak se divíte, proč se tohle děje. Kdybyste vy nepřizpůsobiví prostě spolupracovali. Řekl, nic z tohohle by nikdy nebylo potřeba. Řekl to tak, jak muž říká něco, co už předtím řekl 100krát. Nacvičené, pohodlné, filozofie, na které postavil celou svou kariéru. Věra se na ní podívala přímo do očí. Nemrkla, neplakala, neprosila. Už jste skončil, řekla. Liška na ní zíral. Něco se mu myhlo za očima. Nevina, nepochybnost, podrážděnost. Ten druh podrážděnosti, který člověk cítí, když se věc, kterou se snaží zlomit, odmítá rozbít. O krok couvl a vytáhl telefon. O 200, že má záznam, který jsme přehlídli. Krejčí se zasmál. To beru. Znovu prolustrovali její jméno. Zase se vrátilo čisté. Žádné zatykače, žádná zatčení, žádné přestupky, dokonce ani lístek za špatné parkování. Liška zíral na obrazovku, čelisti měl zaťaté. Strčil telefon do kapsy beze slova. 60 metrů od nich přes ulici přestal člověk na Pavlači houpat židlí. Držel telefon nahoře, vodorovně a natáčel. Natáčel celých posledních 5 minut. Červené světýlko na obrazovce ve tmě neustále blikalo. A v tichém bytě na druhém konci města seděl Filip Kovář u kuchyňského stolu a měl před sebou 2 telefony. Jeden byl stále ve spojení s Věrou. Každé slovo, každý zvuk, každé ticho zachycené v kontinuálním zvukovém souboru. Z toho druhého odeslal před 11 minutami textovou zprávu. Zpráva zněla:
Soudkyně Horvátová zadržena hlídkou oddělení Brno-střed. 3 muži. Zvukový záznam aktivní. GPS lokace připojena. Příjemcem byla vyšetřovatelka Generální inspekce bezpečnostních sborů plukovnice Denisa Pokorná. Její tým, 4 příslušníci GIBS a 2 vozidla, byl shromážděn na krajském ředitelství kvůli pondělnímu zátahu. Byli vzdáleni 15 minut. 11 minut už uběhlo. Teď už jim zbývaly jen 4 minuty. Světlomety, 2 páry, se rychle blížily po Křenové. Bez sirén, bez majáků, jen tiché, stálé vrčení motorů. Ten typ zvuku, který se nedožaduje pozornosti, ale stejně si ji vezme. Liška si jich všiml první. Mžoural přes služební auto. 2 černé civilní superby, tónovaná skla, antény na střeše. Co to má k čertu bejt? Krejčí se otočil. Nový přistoupil blíž k hlídkovému vozu, jako by přemýšlel o tom, že by si nastoupil. Auta zastavila za policejním vozem. Čistá, precizní formace, ten typ, co pochází z výcviku, ne ze zvyku. Všechny 4 dveře se otevřely najednou, synchronizovaně, mechanicky a vystoupily 4 postavy. Taktické vesty, pouzdra se zbraněmi, na hrudi a zádech velká bílá písmena GIBS. Liška se narovnal, upravil si opasek, vypnul hruď, jak to dělal vždycky, když se na jeho místě objevil někdo nový. On tu ulici vlastnil. Ta kontrola byla jeho. Vlastnil tu ženu na plotě. Tomu věřil. Velitelka vyšla dopředu. Žena středního věku, odznak na vestě, oči už v pohybu. Skenovala prohledanou Oktavii, papíry na zemi, knihu z knihovny s prasklým hřbetem, nákupní tašku v kanálu a pak plot. Ženu k němu připoutanou stahovacími páskami. Její výraz se nezměnil, ale tempo ano. Přidala do kroku. Liška jí vstoupil do cesty, hruď vypnutá, brada nahoře, blokoval ji. Tady probíhá silniční kontrola, řekl, hlasem dost hlasitým, aby to slyšeli všichni. Ať už potřebujete cokoliv, počká to. Musíte. Praporčík David Liška, řekla ona, jeho jméno. Nebyla to otázka, nebyl to pozdrav, bylo to konstatování. Způsob, jakým zapisovatelka čte obvinění u veřejného soudu. Liškova čelist se zastavila, oči se mu zúžily. Neměla by znát jeho jméno. Nebyl proto žádný důvod. Žádný myslitelný důvod. Proč by vyšetřovatelka Generální inspekce měla znát jméno nějakého praporčíka z hlídky při páteční večerní silniční kontrole ve čtvrti, kam nikdy nikdo důležitý nezavítal? Leda, že by... Hrudníkem se mu rozlilo něco studeného. Zatím nevěděl, co to je. Ale jeho tělo to vědělo. Tělo bylo 2 kroky před jeho mozkem. Jsem plukovnice Pokorná. GIBS. Podržela svůj služební průkaz pevně beze spěchu. Odstupte od zadržené. Hned. Tak moment, paní plukovnice, nevím, co si myslíte, že se tu. Já jsem se vás neptala, co si myslíte. Řekla jsem, odstupte od zadržené. Hned. Liška ustoupil. Jeho boty škrtly o obrubník. Nerozhodl se k tomu, jeho nohy to prostě udělali sami. Něco v jejím hlase nenechávalo žádný prostor pro slovo net. Pokorná prošla kolem něj, kolem Krejčího, který stál zmrazený s napůl překříženýma rukama jako figurína ve výloze. U níž zapomněli dokončit pózu kolem Nového, který zbledl tak, že vypadal jako jiný člověk. Šla přímo k plotu. Věra Horvátová tam stála, zápěstí zarudlá, pletený svetr přetočený na stranu, brýle na čtení visely nakřivo na šňůrce kolem krku. Od té doby, co ji přivázali, se nepohnula. Nemusela. Čekala. Nedoufala. Nemodlila se. Nepřála si. Počekala. Způsobem, jakým člověk čeká, když už zná konec. Pokorná vytáhla z vesty nůž z bezpečnostní čepelí. Nejdřív přeřízla pásku spojující Věru s plotem, pak tu kolem jejich zápěstí. 2 řezy, 2 cvaknutí. Kousky plastu spadly na chodník a ležely tam jako slečená hadí kůže.
Pokorná se na Věru podívala a poprvé za celý večer na ní někdo promluvil jako na lidskou bytost. Paní soudkyně. Tiše, pevně, s respektem. Jste zraněná? 2 slova. Paní soudkyně. Dopadla na ulici jako výbuch, který nemá zvuk. Liška to uslyšel první. Celé jeho tělo se začalo hroutit nenajednou, ale postupně, jako když padá budova patro po patru. Spadla mu čelist, propadla se mu ramena. Barva mu zmizela z obličeje, začalo to na linii vlasů a sjelo to dolů, jako by ho někdo odšpuntoval. Jeho ruce, ty samé ruce, které utahovaly flexipouta, mu bezvládně spadly podél těla. Paní soudkyně. Žena, kterou nazval pouliční krysou, žena, kterou nazval šlapkou, žena, kterou přivázal k plotu a nad kterou stál a smál se. Soudkyně nejvyššího soudu. Krejčího reakce byla pomalejší. Zamrkal, podíval se na Lišku, podíval se na ženu. Ústa se mu otevřela, zavřela, zase otevřela. Jeho mozek se snažil sestavit posledních 30 minut. S touto novou informací a každá verze vycházela stejně. Naprostá zkáza. Nový nereagoval vůbec. Stál u policejního auta s rukama podél těla a bradou na hrudi. Vypadal jako muž, který sleduje, jak se v jeho životě zavírají poslední dveře a ví, že to byl on, kdo je zamkl. Věra si pomalu mnula zápěstí. Kolem obou kroužily 2 červené linky. Dokonalé otisky stahovacích pásek vtlačené do její kůže jako náramky vyrobené z poškození. Zakrútila rameny, upravila si brýle, narovnala svetr. Každý pohyb byl promyšlený, klidný. Vyrovnanost ženy, která strávila celou svou kariéru snahou zajistit, aby zákon něco znamenal, a právě na vlastní kůži pocítila, co se stane, když tomu tak není. Pokorná se otočila čelem ke 3 policistům. Sáhla do auta a vytáhla koženou složku. Otevřela ji. 3 dokumenty, 3 jména, 3 příkazy k zadržení. Praporčík David Liška. Trhl sebou, jako by ho zvuk jeho vlastního jména popálil. Podpraporčík Tomáš Krejčí. Krejčího ruce klesly podél těla. Mrtvá váha. Strážmistr Boris Nový. Nový zavřel oči. Jsem zde, abych vykonala příkazy k zadržení. Jste bráni do vazby na základě obvinění z porušení občanských práv a paragraf 329 trestního zákoníku, zneužití pravomoci úřední osoby a omezování osobní svobody. Liškův hlas vyšel ven praskavý, zlomený. Šepot, který předstíral, že je slovy. To je omyl. Prováděli jsme legální. Tyto příkazy, řekla Pokorná, byly schváleny a vydány státním zástupcem na základě důkazů potvrzených. Zastavila se. Nechala ticho působit. 1 vteřina, 2, 3. Dost dlouho na to, aby každý muž na tom obrubníku pocítil plnou váhu toho, co se děje. Pak ukázala jedním prstem, pevně a bez spěchu, na ženu stojící metr od nich. Na ženu s červenými stopami na zápěstích, s nakřivo posazenými brýlemi a ve svetru, ze kterého byla cítit domácnost její matky. Na základě podnětů soudkyně nejvyššího soudu judoktor Věry Horvátové. Ženy, kterou jste právě připoutali stahovacími páskami k tamtomu plotu. Ticho, nejen obyčejné ticho. Ten druh, který má váhu. Ten druh, který vám tlačí na hrudník, plní vám uši a dělá vzduch těžkým. Červená a modrá světla na policejním autě pořád blikala. Pouliční lampy pořád bzučely. Jízdní řád nočních autobusů plácal do drátěného plotu ve větru, který nikdo necítil. Nikdo se nepohnul. Liška ještě jednou otevřel ústa. Jeho rty se pohnuly. Žádný zvuk. Muž, který se snaží přetočit zpět okamžik, jenž už byl historií. Věra se na něj podívala. Ne s hněvem, ne s triumfem, ne s uspokojením, které by dal najevo on, kdyby se role vyměnily. Podívala se na něj tak, jak se ze svého křesla dívala na stovky obžalovaných. Se stálou, nemrkající jistotou někoho, kdo zvážil každý fakt, změřil každý čin a šledal, že celkový výsledek je nedostatečný.
Měl jste spoustu možností přestat, řekla. Tiše, definitivně. Každičkou možnost. Otočila se, došla k autu Gibbs, nastoupila a zavřela dveře. Přes okénko naposledy zachytilo pouliční světlo červené otisky na jejich zápěstích, Pokorná nestrácela čas. Ruce za záda, všichni tři. Liška šel první. Člen inspekce za ním ustáhl zápěstí k sobě a zavřel pouta. Skutečná pouta. Ocelováta, která cvakají, zamykají se a je jim úplně jedno, kdo je má na sobě. Zvuk se odrazil od drátěného plotu jako tečka na konci věty. 18 let u policie, 2000 zastavených řidičů, 1 pouta a poprvé v jeho kariéře byla na něm. Máte právo nevypovídat, začala vyšetřovatelka. Liškův hlas se v půlce jeho odpovědi zlomil. Já rozumím. Už nevypadal jako praporčík. Vypadal jako muž stojící uprostřed silnice, který si uvědomuje, že půda pod ním byla celou dobu prázdná. Krejčí byl na řadě další. Snažil se to ukecat, jak to dělal se vším. To je nedorozumění. Nevěděli jsme, že je soudkyně. Byla to rutinní silniční kontrola. Postupovali jsme podle předpisů. Obvinění nemají nic společného s tím, kdo to je. Pokorná nezvýšila hlas. Nepotřebovala to. Týkají se 14měsíčního vzorce toho, na koho jste se zaměřovali. Každé zastavení, každá prohlídka, každá lež, kterou jste napsali do hlášení. Dnešek byl jen poslední kapkou. Krejčí zavřel pusu, pouta zacvakla. Nový se nebránil. Nemluvil. Došel k policistovi už s rukama za zády, jako muž, který na tenhle moment čekal déle, než kdokoliv tušil. Oči měl mokré. Celou dobu zíral do země. 3 policisté, 3 pouta, 3 muži stojící na stejném obrubníku, kde před 20 minutami přivázali ženu k plotu. Ironie nepotřebovala komentář. Prostě tam jen ležela těžká, zřejmá, trvalá. O 20 minut později znovu světla aut. Tentokrát tmavý sedan civilního provedení. Ředitel obvodního ředitelství, plukovník Rostislav Gregor, 650, šediny na spáncích, 28 let u sboru, vystoupil s už zaťatou čelistí. Došel přímo k Pokorné, stoupl si příliš blízko, mluvil příliš nahlas. To jsou moji policisté. Ať už je tohle cokoliv, jde to nejdřív přes moji kancelář. Pokorná sáhla do auta a vytáhla dokument. Silná vazba, státní pečeť na obálce, 68 stran, řekla. 23 zdokumentovaných incidentů, 312 trasově motivovaných silničních kontrol, odhalených během 14měsíčního vyšetřování státního zastupitelství a inspekce. Natáhla k němu ruku. Gregor si to vzal. Oči mu přelétly na obsah a zastavili se. Sekce 12, řekla Pokorná. Selhání velení. Je tam vaše jméno, pane plukovníku. 7 formálních stížností podaných na tyto policisty za poslední 3 roky. Každá z nich byla uzavřena. Žádné kroky, žádné vyšetřování, žádná dokumentace. Gregorova ruka stiskla hřbet složky. Papír pod jeho sevřením zapraskal. Musím zavolat svému právníkovi, řekl. To by bylo moudré. 2 vyšetřovatelé přistoupili k policejní Oktavii. Jeden otevřel dveře řidiče a opatrně vyjmul jednotku palubní kamery v rukavicích, přesně podle předpisů. Kamera nahrávala od okamžiku, kdy Liška zapnul majáky. Zachytila zastavení, přiblížení se k vozu. Obě věži na zadní světla fungovala perfektně, svítila červeně, žádné probliknutí. Problikávající světlo, kterým to všechno začalo, nikdy neexistovalo. A teď o tom byl videodůkaz. Nahrávka z telefonu Filipa Kováře se právě převáděla na vládní důkazní server. Kontinuální zvuk. 43 minut každého slova, každého rozkazu, každého ticha, včetně 7 slov, která zazní v soudní síni a na která se nikdy nezapomene.
kdybyste vy nepřizpůsobiví prostě spolupracovali. A pak tu byl ten soused. Na Pavlači přes ulici se stále svítilo. Osoba, která předtím seděla venku, zašla do bytu před 12 minutami. Ale její telefon, držený vodorovně, opřený o zábradlí po celých posledních 9 minut celého incidentu, zachytil všechno. Od chvíle, kdy byla Věra přivázaná k plotu, až po okamžik, kdy ji vyšetřovatelé odřízli. Tyto záběry už byly nahrány na internet, sdíleny do rodinné chatovací skupiny, přeposlány bratranci, který pracoval v místní televizi. Do půlnoci to bude ve zprávách, do rána to bude všude. Na plotě stále visel kousek prasklé stahovací pásky, visící za oka pletiva. Houpal se ve větru malý bílý proužek plastu zachytávající světlo z lampy. Jediné, co zbylo z nejhorších 20 minut života 3 mužů a začátek všeho, co mělo následovat. Sobota ráno 6:14. Reportérka Klára Soukupová byla v půlce svého prvního kafe, když jí zabzučel telefon. Zpráva od zdroje z televize, bratrance souseda z Křenové ulice. Otevřela video, jednou ho zhlédla, položila kávu, zhlédla ho znovu. V 7 ráno stála před obvodním oddělením Brno-střed s televizním štábem. V 8 se začalo poprvé vysílat. Titulek běžel v dolní části obrazovky velkými bílými písmeny. Soudkyň Nejvyššího soudu připoutána k plotu policisty, na kterému la zatykač. Dopoledne to převzali všechny hlavní televize v zemi. Souzdovo video se přehrávalo ve smyčce. 9 minut. Romská žena ve svetru přivázaná stahovacími páskami k plotu u zastávky nočních rozjezdů. Stojí nad ní 3 policisté. Jeden z nich se k ní naklání blízko, pusa se mu hýbe. Zvuk nebyl skvělý. Vítr, doprava, vzdálenost. Ale slyšet jste mohli dost. Mohli jste slyšet ten tón, mohli jste vidět řeč těla a mohli jste vidět ten okamžik, kdy přijela gips, přeřízla pásky a žena odešla, aniž by se ohlédla. 14 milionů zhlédnutí za 48 hodin. Obraz Věry Horvátové stojící u toho plotu s rovnými rameny, bradou vodorovně a brýlemi nakřivo na šňůrce kolem krku se stal něčím víc než jen zpravodajskou událostí. Stal se symbolem. Lidé si ho tiskli na trička. Umělci malovali na zdi murály. Někdo ho v úterý večer promítl na boční stěnu brněnského magistrátu a město to týden nesundalo. Plukovník Rostislav Gregor uspořádal v sobotu odpoledne tiskovou konferenci. Trvala 4 minuty. Stál za pultíkem s logem policie ČR za zády a incident označil za nešťastnou shodu okolností. To byla ta nejhorší věc, kterou mohl říct. Shoda okolností se na sociálních sítích stala trendem do hodiny. Ne proto, že by lidé souhlasili, ale proto, že zuřili. Komentátoři, právní analytici, lidskoprávní aktivisté z Romea, i občané, kteří v životě nepostovali nic o policii, říkali to samé. Nebyla to shoda okolností. Byl to vzorec chování. A ten vzorec měl papírovou stopu. Ministerstvo vnitra a veřejný ochránce práv zahájili formální hloubkové vyšetřování oddělení Brno-střed do 72 hodin. Nejen těch 3 policistů, ale celého útvaru. Vyšetřovatelé si vytáhli záznamy 3 roky dozadu. To, co zjistili, nebylo překvapivé. Ale když jste viděli ta čísla na papíře, bylo to zdrcující. 312 silničních kontrol v okolí Cejlu a Zábrdovic za 14 měsíců. V 89% případů se jednalo o romské nebo cizojazyčné řidiče. Míra udělených pokut byla 4krát vyšší než průměr města. Incidenty s použitím donucovacích prostředků byly v této oblasti 6krát vyšší než v jakékoliv jiné hlídkové zóně. A stížnosti. 31 formálních stížností podaných na Lišku, Krejčího a Nového, jak jednotlivě, tak společně v průběhu 3 let. Každá z nich byla kanceláří ředitele Gregora uzavřena. Nebyly provedeny žádné výslechy, nebyly prozkoumány žádné záznamy z kamer,
Nebylo zahájeno žádné kárné řízení, míra zamítnutí 100%. O 3 měsíce později soudní síň krajského soudu, jiné město, jiný soudce. Věra Horvátová seděla ve 3. řadě v publiku, ne za soudcovským stolem, ale v hledišti. Od případu se distancovala hned ráno po incidentu. Teď byla svědkem, ne soudcem, měla na sobě stejný pletený svetr. Právník obhajoby zastupoval všechny 3 policisty. Byl drahý, zkušený a ještě před koncem úvodní řeči mu docházely možnosti. Jeho obhajoba byla jednoduchá. Nevěděli, že je to soudkyně. Byl to případ záměny identity a špatného úsudku, nekriminální chování. Hlavní státní zástupkyně, doktor Klára Brabcová, vstala, byla klidná, vyrovnaná. Podívala se na porotu a soudní senát tak, jak se učitelka dívá na třídu předtím, než začne s látkou, na které záleží nejvíc. Obhájce má v jedné věci pravdu, řekla. Nevěděli, že je to soudkyně. Odmlčela se a přesně v tomto vězí v soudní síni rozhostilo ticho. Nevěděli, že je soudkyně, a tak se k ní chovali tak, jak se chovají ke každému Romovi, kterého zastaví. S opovržením, s výmysly, s násilím. Jediný důvod, proč tu dnes jsme, není ten, že by tu noc udělali něco neobvyklého. Je to proto, že to poprvé udělali někomu, kdo měl pravomoc a sílu hnát je k odpovědnosti. Nechala to na ně působit. Pak stiskla play. Na monitorech v soudní síni se objevil záznam z palubní kamery. Věřina Octavia. Obě brzdová světla svítila červeně, plně funkční, žádné probliknutí. Vymyšlený důvod, celý základ kontroly, odhalený za 12 vteřin videa. Pak zvukový záznam Filipa Kováře, 43 minut. Soud slyšel všechno. Ten tón, ty urážky, odmítnutí věc vysvětlit, prohlídku navzdory vyjádřenému nesouhlasu, stahovací pásky, plot a pak těch pár slov, kdybyste vy nepřizpůsobiví prostě spolupracovali. Soudní síní se rozlél Liškův hlas. Ležérní, nacvičený, pohodlný. Muž říkající něco, co řekl už tolikrát, že už to ani nevnímal jako špatné. Přísedící z lidu ve 2. řadě zavřela oči. Liška vypovídal na svou vlastní obhajobu. Advokát s ním prošel celou noc krok za krokem, rozhodnutí za rozhodnutím. Mělo to působit, že se zachoval rozumně. Nezachoval. Při křížovém výslechu položila státní zástupkyně Brabcová 3 otázky. Proč jste vozidlo zastavil? Liška nedokázal odpovědět. Zadní světlo fungovalo. Proč jste vozidlo prohledal? Liška nedokázal odpovědět. Neměl k tomu zákonný důvod. Proč jste přivázal plně spolupracující ženu stahovacími páskami k drátěnému plotu? Liška otevřel ústa, zavřel je, znovu je otevřel. Bezpečnost policisty, řekl nakonec. Bezpečnost policisty, zopakovala Brabcová. Měřila 1,70 m a měla na sobě pletený svetr. Její ruce byly celou dobu viditelné. Nikdy nezvýšila hlas, dokud jste ji nenazval. A teď cituji ze zvukového záznamu. Špínou z ulice, co zrovna obsloužila zákazníka. Liška zíral do stolu. Neodpověděl. Nemusel. Zvuková nahrávka už odpověděla za něj. Senát se radil 4 hodiny. Vinen. Ve všech bodech obžaloby. U všech 3 obžalovaných. Rozsudky padly o 6 týdnů později. Praporčík Dávid Liška, 8 let odnětí svobody ve věznici s ostrahou, doživotní zákaz působení u bezpečnostních složek. Soudkyně označila jeho chování za kalkulovaný vzorec rasového terorismu prováděného pod ochranou služebního odznaku. Podpraporčík Tomáš Krejčí, 6 let vězení, doživotní zákaz činnosti. Soud konstatoval jeho ochotnou účast a naprostou absenci svědomí. Strážmistr Boris Nový, 3 roky vězení. Jeho trest byl snížen. Spolupracoval jako korunní svědek při vyšetřování
poskytl svědectví o neoficiálním systému kvót na obvodním oddělení a detailně popsal Liškovi přímé rozkazy zaměřovat se na menšiny v oblasti Cejlu a Zábrdovic. Plukovník Rostislav Gregor, nucená rezignace, obviněn odděleně z maření spravedlnosti a zanedbání povinností vedoucího úředníka, hrozí mu 2 až 4 roky. Policie v Brně se podrobila hloubkovému auditu ministerstva vnitra a přistoupila na nucený dozor. Ten typ dohody, který znamená, že teď inspekce sleduje všechno, co uděláte. Povinné osobní kamery pro každou hlídku, nezávislá civilní kontrolní komise, absolutní zákaz účelových zastavování a čtvrtletní demografické audity veškeré činnosti na ulici. Dalších 12 policistů bylo posláno před kárnou komisi. 4 podali výpověď ještě před začátkem slyšení. 2 čelí obvinění z trestných činů. Bílá nástěnka ta v denní místnosti, kde si Liška dělal čárky za své týdenní zastávky, byla vyfotografována vyšetřovateli GIBS. Stala se důkazem číslo 41. Nikdy se nesmazala. Nebylo to potřeba. Vypovídala o všem. O 6 měsíců později vešla Věra Horvátová v 8:15 ráno do své soudní síně. Stejný talár, stejné brýle na šňůrce, stejná kožená aktovka. Ta, kterou Krejčí vyhodil na sedadlo a nazval ji hromadou právnických blábolů. Posadila se za stůl, otevřela si materiály k jednání a vyvolala první případ. Žádná tisková konference, žádné rozhovory, žádná smlouva na knihu, žádné oslavné kolečko, prostě se vrátila do práce. V tomto s Věrou Horvátovou bylo. Svět chtěl, aby byla symbolem. Ona chtěla být jen soudkyní. Svět chtěl, aby mluvila. Nechala za sebe mluvit rozsudek. Svět chtěl její tvář na obálce časopisu. Ona chtěla mít své jméno na soudních rozhodnutích. Zákon vás nechrání kvůli tomu, kým jste. Chrání vás díky tomu, čím je. A když selže, neodejdete od něj. Opravíte ho. Pořád řídila tu 9 let starou Octavii. Pořád měla promáčnutý zadní nárazník. Každý pátek stejná trasa. Líšeň Matčin dům. Zbytky z oběda, AZ kvíz, pusa na čelo, cesta domů. Nic se nezměnilo, protože na ní nebylo třeba nic měnit. Plot se ale změnil. Začalo to nenápadně. Stužka přivázaná na přesném místě, kde visela stahovací páska, fialová, na koncích roztřepená. Žádný vzkaz, žádné jméno. Pak ručně psané přáníčko v plastovém obalu. Článek 8 listiny chrání všechny. Pak květiny, pak svíčky, pak zarámovaná kopie listiny základních práv a svobod, zalaminovaná a přivázaná k drátu tak, aby ji vítr nemohl odnést. Pak fotografie. Lidé začali nechávat fotky z vlastních setkání s policií. Polaroidy, vytisknuté papíry, ručně psané příběhy přilepené izolepou uvnitř svačinových sáčků. Muž, kterého za rok na téže silnici zastavili 11krát, 13letý romský chlapec zkontrolovaný po cestě do školy. 70letý důchodce, vytažený z auta se zbraní v ruce 2 bloky od vlastního domu. Plot se stal zdí svědectví. Památníkem pro živé. Město nic z toho neodstranilo. 3 měsíce po soudu nainstaloval magistrát u základny plotu malou bronzovou pamětní desku. 9 slov. Zákon chrání všechny lidi, anebo nechrání vůbec nikoho. Věra tam nikdy nešla. Projížděla kolem každý pátek. Nikdy nespomalila. Nepotřebovala. Věděla, že to není o ní. Bylo to o každém člověku, který kdy stál u podobného plotu a neměl ve své aktovce příkazy k zatčení. Ale její matka se tam vydala. Za teplého čtvrtečního odpoledne ušla oholit tu dálku až k autobusové zastávce. Dlouhou dobu stála před plotem. Dotkla se oběma rukama drátěného pletiva. Stejného kovu, který se její dceři chladně zařízl do zad. Přečetla si pamětní desku, přečetla si vzkazy, podívala se na květiny, pak se usmála. Nebyl to velký úsměv. Byl to ten druh, který začíná hluboko v hrudi a sotva dosáhne k ústům.
Ten druh, který znamená, že se něco už dávno rozbilo, ale v puklinách právě začalo růst něco mnohem silnějšího. Přijel autobus noční linky. Stejná linka, která ten večer projela kolem její dcery. Tentokrát autobus zastavil. Řidič otevřel dveře a čekal. Kývla na něj, ať jede dál. Nikam nejela. Došla domů ještě před večeří. 8 měsíců po vynesení rozsudku poskytl Boris Nový svůj první veřejný rozhovor. Vězeňský úbor, ruce složené na kovovém stole, oči, které zestárly o 10 let a 8 měsíců. Věděl jste, že to je špatně? Pokaždé, řekl. Věděl jsem, že to je špatně úplně pokaždý. První zastavení, 10., 100. Věděl jsem to, když jsme tu ženskou uvazovali k plotu. Stál jsem hned vedle. Mohl jsem říct jednu jedinou větu. To stačí, končíme. A možná bych tady teď neseděl. Podíval se přímo do kamery, já jsem prostě jen. Nemyslel, že se něco stane. Pár slov. Nejupřímnější věta, jakou kdy kdokoliv z těch 3 vyskl. A ta nejzničující. Ne proto, že by to bylo přiznání, ale proto, že ho systém naučil, že mlčení je bezpečné. Že se nikdo nedívá, jenže někdo se vždycky dívá. Věřin případ byl citován ve 3 následných zásadních judikátech Ústavního soudu. Právnická fakulta Masarykovy univerzity zařadila proběhlé události na oddělení Brno-Střed do svých učebních osnov. Romská lidskoprávní organizace po ní pojmenovala své nové stipendium. 2krát to odmítla, dokud jí její matka neřekla, ať přestane být paličatá. Filip Kovář se o 2 roky později stal partnerem v advokátní kanceláři zaměřené na lidská práva. Ten telefon z onoho večera má pořád v šuplíku stolu. Nikdy nahrávku nesmazal. A nikdy to neudělá. Takže by mě zajímala jedna věc. Kdybyste u toho plotu stáli vy, ne jako soudce, ne jako někdo se zatykačem v aktovce, prostě jen jako vy sami, co byste chtěli, aby udělal ten člověk na Pavlači? Chtěli byste, aby začal natáčet, aby k vám přišel, nebo aby tam jen seděl tak, jak tam seděl plný autobus cestujících a prostě se jen díval? Hoďte mi svůj názor dolů do komentářů. Čtu úplně všechny. Pokud ve vás tenhle příběh něco zanechal a ten pocit nezmizel ani poté, co video skončilo, sdílejte ho dál. Pošlete ho někomu, kdo stál u takového plotu. Někomu, kdo stál na té Pavlači. Někomu, kdo seděl v tom autobusu. Dejte like, odebírejte, klikněte na zvoneček. Protože takovéhle příběhy se sami nevyprávějí. A spravedlnost není dar, je to něco, co musíte vyžadovat. A někdy se spravedlnost objeví v pátek večer na zastávce autobusu, nechá se připoutat k plotu stahovacími páskami a čeká,